Minulý týden tady byl chlápek, pán, který vracel 3 vité žárovky. A já jsem tady zrovna u toho byl, tak se ho ptám, a že to nefunguje teda v žádné místnosti, protože vrací všechny 3. A on říkal, neprošlo to přes manželku. A já říkám, a kde jste to měl? Měl jste to v nějaké lampě lokální? A on, ne, ve stropních svítidlech. A já mu říkám, snad už milionkrát jsem to řekl, že vité není takhle do objímky. Vité je našroubovat do lampy lokální, která má stínítko z neprůsvitného materiálu, protože ve chvíli, když to bude svítit už takhle do očí, tak je to nepříjemné. A když to bude svítit takhle, a tady zhasnou, tak takhle to nemůže fungovat, protože nejenom, že mě to oslňuje, ale vytvoří to bílou tmu, protože to osvětlí jenom tu část a ve zbytku místnosti je tma. Aby to dobře fungovalo, musí to svítit takhle. A v tom chvíli nepotřebujete tu přímou složku, protože tohle to mi akorát svítí do očí, že nejlepší je svítit nepřímo do stropu bílým světlem, aby to vypadalo jako nebe, jako obloha, která na vás svítí. To znamená, přímá složka by měla být jenom tehdy, když je ukryta v neprůsvitném stínidle. Takže na nábytek nejlepší je položit takovéhle světlo na nábytek a pak to nestojí 43 000 m², ale pak to stojí asi 4 000 metr a máme tam 41 W, takže to je 41 děleno 7, je asi 5 a kousek vité žárovek, takže je to lepší položit na nábytek a vždycky v každém pokoji nějaký nábytek je. V kuchyni je kuchyňské horní skřínky. V pokojích jsou nějaké šatní skříně, takže se to dá na to položit, nebo v obýváku je knihovna, na kterou se to dá položit a při nejhorším se to dá jenom vetknout na zdi a třeba když byste byli v pronájmu, tak je lepší si pořídit 1,80 m kusu a stěhovat se s tím a jenom si to někam dávat, protože není čas čekat. My potřebujeme světlo ještě v těchto dnech, až bude léto, tak to bude jedno, tak si na bílé světlo ani nevzpomenete. Ale teď, když včera bylo krásně, svítilo sluníčko v neděli a všichni jsme byli venku, tak si vzpomeňte, jak to bylo pěkné, když to slunce svítí. A my nemůžeme v interiéru svítit takhle. Do svítidel, kde ta žárovka z toho bude takhle koukat, tak můžete si to vyzkoušet, jak to špatně svítí, ale v podstatě vždycky to musíte dát do lampy, která má stínítko, protože takhle už je to lepší než takhle. Psal nám jeden fanoušek, že má spoustu těchto žárovek a že je používá ve stolních lampách a že kdy uděláme silnější žárovku, aby si to mohl našroubovat do lustru a aby to vysvítilo místnost. My takovou žárovku máme, jenže je takhle velká. Ta se nedá našroubovat téměř nikam, protože se to nikam nevejde. A princip je úplně stejný. Kdyby jsme vám ji dali na e-shop, tak vy si je všichni nakoupíte, jenže my je máme na speciální aplikace. Máme takovou žárovku, ale nemůžeme ji na e-shop dát, protože vy byste s tím potom svítili takhle. To je stejně špatně, jako když by svítila v otevřeném svítidle tahle malá. A je to možná ještě horší, protože je to mnohem silnější. Ten výkon je obrovský, to má 35 W. A i když se s tím rozsvítí takhle nepřímo do stropu, tak to neudělá to stejné jako tohle. Protože ten výkon je prostě slabý. My nemůžeme v takovémhle malém zdroji s takhle malou kopulí vytvářet tak veliký jas, protože se do toho nedá koukat, ani s tím otáčet do stropu, je opravdu lepší pořídit si lineární světlo. Takže do lokálních lamp vité, půjčte si to i s lampou a na osvětlování prostor jako nebe, lineární tělesa, ale ne takovéhle žárovky šroubovat do lustru. Protože lustry, to je výdobytek 19. 20. století, že se prostě do prostředka místnosti rozsvítilo světlo. My potřebujeme, jsou 20. léta 21. století, je třeba nastavovat to světlo lineární, protože krásně osvítí strop a ten strop se potom chová jako nebe.